Nazdar, psychopati. Čau, já vás taky zdravím. Změňáreň. Takže tam pojedeme. Změňáreň. Co to je? No to je to, co tady je napsáno. To znamená, když tam přijdeš bez peněz, tak oni tě napakujou plnýma kapsama peněz, akorát si musíš říct kuku. Jdem tam. Mají rum. Rum máš plně auto. Tam jsou jenom peníze. Já vím, že v autě je plno rumu, ale... Hodně a to celý, dětku, vypiješ a jestli ne, tak ti to naleju i třeba ušima. Já to vypiju, ale nechtěl jsem fakt pít po cestě, aby jsem nekočoval. Tak. Já nemám rum. A jsi to vypil už? Ty jsi to vychlastal? No. Ta flaška je prasklá, protože mi to víte. Jo, to je praska, ne? Nevím, kde jsem, v jakém státě. Slovaky! Určitě. Nadměrné užívání kapiček si myslím, že úplně nedopadne dobře, jelikož to máme ještě na místo. A já vám něco řeknu, já to nedopiju. Tak. Musím asi ho, protože musím být přestávka v řízení, když jede od rána 60 To hodin. jsme měli už přestávky. Jo, tak ho, já ho střídám. Takže lidi, pomalu, ale jistě se blížíme k cíli. Dědek bohužel už téměř nemůže mluvit. Jak? Jej, je to sem? Já můžu mluvit. No, a teď jsem byl právě uložený od svého doktora, na kterého šáhnu. No. Ne, malinko na hlavu. Jo, nemusíš mě schválně tu hlavu mačkat úplně co nejvíc to jde. Jo, ne, on má malý mozek. Byl jsem celou dobu, jak se řekne, v pohodě. Jo. No. Ale ty už jsem to vymýká z ruky. Kolikrát spal přes den? Cože? Kolikrát spal přes den? Já? Já nespím přes den, ty spíš přes den. Hej! Jako teď myslíš v autě? Nebo kdy jsi to myslel? Chápeš? Jak chrápu furt? No. V autě? Řidiči, řekni mu to. Jo takhle, že jsem ráno, když jsme vyjeli, tak jsem si zdřímnul. Jo, byl unavený. No jasně, ale to jsme vyjeli ve 4 ráno, já jsem předtím trénoval, včera jsem všechno chystal a ty jsi měl Lážo, Plážo, pijánečko. Takže je to tady. Už mu to nejde zastavit, jinak on bude ti tady močit v autě. Jaj, jde se na mě, jo. Pojď, a vám dám otázku, kolik mám kapek? Kolik mám kapek? Furt stejně, jak vždycky měl. Tak se napiju. No. Jaký puch tady je. Pušinec. Já smrdím, jo. Odřídíš to? Jo. Tak, Jo. jak se těšíš? No to je ještě ty hory tam vem. Aby jsme věděli, který kopec máme vylízt. Jo. To už je všechno zabraný. Ale jinak jsi docela v pohodě, ty jsi nějak spružil. Viď? No, vidíte. Co? Koho? Srdce. Jsi taky brakáč? Brakáč? Člověk bez srdce? Ne, brakáč nejsem, ale srdce mě bolí. A jo. A teď co s tím? Budeme operovat? Já jdu napravit. No, takže hele, je to vlastně jako na dojezd. A ne jako dojezd rumu, ale dojezd cesty. Tak. Dobrý den, prosím vás. Můžu se vás slušit? Skončilo slovenské zaměstnání. Ne, ale já... My jsme přijeli tankem, máme tady tank, můžeme se zeptat, kde bychom zaparkovali. Tady není to parkoviště, tady máme z boku takový tank, ale nahoru bychom to mohli dát. Můžeme to dát nahoru? Nahoru, jo? Jo, a když přijdou kolegové ještě 2, 3, tak se taky nevejdou, bude tam velký parkoviště. Celá divize. Dobrý. Právě normálně sáci.
Máte nějaký doklad k té Ne, Ano. jo, dokonce musím. Bejer. Správně. Jo, Tak to je. ne bír. Jo, Proč jsi říkala Bejer? Víš, co plete s pivem? No, nebo tebe, vole. Co? Ak sa idete ubytovať, tak ten tank môžete zaparkovať aj tu dole. No a zavazadla máme prostě spacáky, stany, kam bychom to mohli dát? Zatiaľ si to nechajte v tom tanku a potom... Ne, musí kolega vodit ještě pro další personál. Mám Jo? divizi. Oh, jo! Víš, co chybí? Ja. Kapky. Pojď, jdeme si sjet. Ne, Proč? já jdu do kostela. Ne. Já jdu do kostela. Jo, je tady kostel, to je pravda. Vyspovídat se. Takže, hele, No, opět úplně. jaký je sníh? Je teda stejně studený jako v České republice nebo jiný, když to máš se špindlem? Já nevím, tenhle já si myslím, že je lepší. Jo, myslíš, že je lepší? Aha, a čem bys to tako viděl, tu No, lepší tu? já už je šambrt, no. Tak, musíš si dát ale nohy nějak jako člověk. Nedaří se? Ne, ty jsi na bok, musíš se srovnat. Sedni si na rovinu. Úplně. Dobrý den. Prosím vás. Že se s námi nechtějí bavit, to je zajímavý. No, ještě to přehoď tu nohu, tak. Nedaří se. Co? Dojdeš tam do kostela? Jinak pak budeme užívat kapičky, protože dneska máš dávek málo, vem si, že máš 2 rumy na den, spíš 3. Takže, abys o tom věděl. Chceš pomoct? Chceš pomoct? Tak půjč ruku. To je lepší. No. Ale kde je farář? Má zamčíno, bude otvírat až po obědě, tak jdem. Lidi, já vám No. něco řeknu, že teď nemůžu chodit. Jo, to je krásný, ale No. jsem si zlomil 2 nohy. No, tak máš dalších 6, takže to je v pohodě. Počkej, to si chtěl říct, že jsem jako chobotnice, jo? Ježišmarja. Ne, to z anglicky, to teda ne. Ty smrdíš. Já chci dědečka požádat o ruku. Takže si mě Dobrý. vezmeš, normálně pusínečku mě dáš teďkon, Počkej. Franská, normálně zamotáme si jazyky spolu a budeme se přetahovat, dáme to hajzlu, vole. Bojíš se, jo? Ne, můžeme říct, že ty trošku s Vikingem jsi měl nějaký techtle mechtle. S kým? S Vikingem si říkal, že se s ním občas líbil, no. No, to určitě. Takže kapičky, no ale to máš ještě až to doužíváš, tak tě čeká celá lahev ještě. Takže nevím, jak to provedeš. Lidi, takže já dám stopping, no a za chvilku už uvidíme. Ne, nešahej mě mezi nohy, ty vole, to je hnusný, fuj, ty uběž, máš šahá na pindíka, ne, běž. Ale za chvilku už uvidíte, jak se budeme ubytovávat a ten pokoj, který by měl mít výhled, nevím teda kam. Ale za chvíli.
Jo! Jaj! Víš, co chybí? Ja. Kapky.